Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Toto video tentokrát je o mé, jelkož ulej lodi, tady sedí ředitel Kronik, ukážem si ho konc nějak moment. Konc nějak ředitel Kronik vypadá a bude fungovat, bude samozřejmě, že toto je ředitel Kronik. Někde máme Bohdírouka. Jo, ne. A teď. To. Tady máme. Máme asi tři štíty, úplně super. Takže. Promiňte za kompliment mého bráchy. Aue, ua! Teď je všechno. Tady toho jsem zničil, to jsem nevím z čeho přesně. Mám to doma a našel jsem to v podstatě. Ano. Ano. Co? Každý je... se připravuje na něco jiného. Co? Že jo, tam každý si dělá. Takže tady to je, dej. Promiňte lidi, takže toto je jeden z date trooperů, promiňte za mé proslovy od mé hrozné sestry. Já dělám takovou hroznou sestru. Takže toto je vlastně všechno. Vlastně tady to je moje sestra. Panáčku. A nesmím zapomenout hlavně na svého oblíbeného má vysílačku, kterou jsem našel v fleku. Vypadni z mížidla. Kterou jsem dostal z mikrovoz. To vám teď můžu ukázat. Tady to. Fajn. Je to dolů, na to hodně bolí. Jo. Tady to je ta oč z mikrovoz. Má akorát křídlo. Takže no. Máme ty dvě sestavy. Já si chci sednout. Krenikova loď má hlavně pružinový vystřelovač. To má... Teď jaký nálezu po židli? Výhody... Já si nálezu paní sama. Dělej! A... Moment... Ty mi ty střely jo. Tady toho dělám jako fajn. Za důstojníka, který hlásí všechno, co se tam venku stalo. Tak vlastně může zvolat toto. Tyto stíhačky, potom může spustit krenutou loď. Jej, kulička! A černá! Těré kulička. Nebo já jich mám dalších tisíc ještě. Já tady to. A tady to je to. Vlastně ono je vlastně těžké. Vlastně mi tam masrání, nebo zavři. Tak ono je vlastně. Vlastně. Promiňte lidi, takže toto je moje. Video. A toto, o to jsem se zmínil. Kurva. S tímto. Babička, Krenikova loď. Babička prdla. Já zase hodně líha. Promiň. A toto bylo vlastně. Promiňte. Takže. Toto loď. To mi poskládal můj brácha Martin, teďko tady střílí z pistole.
Bohužel chce nás zastřelit. Zamávej jim do kamery. Zamávej jim do kamery. A já bych uvažoval, že můj brácha a já vlastně zítra jdu na paintball. Takže ahoj lidi, to by bylo z videa vše. Konec.